Martnice mají za sebou první závodní den v rámci nového ročníku Českého skokového poháru. O závěr prvního závodního dne se postaralo dvoujezdové S a vyhrála Petra Mazánková a Chic de Briars. Gratulujeme nejprve. Děkuju. Jak je to dnes tady v Martnicích vůbec bylo? Myslím si, že super. Bylo to relativně méně koní, než jsem očekávala, ale parkoury by měly svoji obtížnost, kterou si myslím, že by měly mít, což odpovídá počtu čistých parkourů a myslím si, že jsem spokojená. S jakými pocity jste vstupovala do kolbiště před tím soutěžním kolem v rámci dvouhvězdového S? Tak vzhledem k tomu, že to byly první závody pro tuhle kobylu i první start, tak jsem neočekávala, že by měla vyhrát. Chtěla jsem si přejet jenom takový pohodový parkour pro ní i pro mě, což se povedlo a tím líp, že je zakončený prvním místem. Většina jezdců při prohlídce tvrdila, že parkour není nijak zvlášť obtížný, nicméně potom průběh soutěže ukázal opak. Myslím si, že tady hraje velkou roli to, že ty koně mají vlastně první skokový pohár momentálně před sebou a nemají tolik zkušeností, potřebují se zase trochu oskákat, jak se říká, a myslím si, že parkour odpovídal začátku sezony. Pojďme se vyjádřit k výkonu stavitele Zdenka Krpely, jako ve škole známky 1 až 5. 1. Povrch a vůbec připravenost celého areálu tady v Martinicích na první kolo, zahajovací kolo skokového poháru. Tak myslím si, že tady ten areál je u nás, patří k těm nejlepším. Myslím si, já upřímně, že je úplně ten nejlepší, mě se tady jezdí úplně nejlíp. Snažím se nevynechat žádný závody tady, takže není co vytknout. Zítřejší startovní pole je o poznání početnější. Zítra se přiblížíme 300 startujících. Jak hodně stresující a limitující je to pro jezdce? Tak pro mě osobně vůbec, já jsem naopak ráda, protože mám víc času, ale samozřejmě záleží to o individuálních koních, některý lidi sem berou i mladší koně, prostě nějaký zkušenosti, taky tady jednoho mám 5letýho, s kterým bych chtěla zkusit nějaký těžší parkour jít, ale myslím si, že to nemá to vliv, kolik tady je koní. V neděli první velká cena 13. ročníku Českého skokového poháru, na startovní listině bude i Petra Mazánková. Zatím tam nahlášená jsem, ale ještě nevím, protože netuším, jestli je vhodný pro kobylu, která má první závody před sebou, hnedka absolvovat takhle těžkou soutěž. Pokud zítra bude dobrá, tak všechno nasvědčuje tomu, že budu na startu.